jejich láska, když ti řeknu, aby si nechal plavat, stejně to neuděláš, zmizela v hrůzách války. Vítám tě znovu na svět, kamaráde. Já musím najít krm. Nemáš nejmenší šanci opustit hotel. A ani pátrání po letech nepřinese vykoupení. Milan Kňažko ve válečném dramatu 9 kruhů pekla. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.